Mými dnešními hosty jsou členové kapely Otherway, konkrétně zpěvák a houslista Jan Knetik a kytarista Jirka Trumpeš. Ahoj kluci. Ahoj Míša. Ahoj. Vy máte teď úplnou novinku, přicházíte se svým druhým CDčkem a na tom CDčku jsou teda nové písničky, nebo jsou tam i nějaké vaše populární, najdu tam třeba písničku Nejlepší je vaše na novém CDčku? To tam nebude, ale to byl vlastně jenom spolupráce se školou, částečně mimo naše zaměření hudební a mimo to, co děláme, ale na albu budou jak staré písničky, které už lidi znají z koncertů, tak i něco nového a bude to vlastně 12 skladeb, úplně různého rázu bych řekl, proto je to CDčko se jmenuje Colors, takže tím trochu navazuji už na ten název a na to, čím se třeba liší, co je tam nového, tak opravdu asi ještě větší rozpětí, ještě větší pestrost, která navazuje právě i na vkus všech členů kapely, že je to hodně rozmanité a hodně, věřím, zábavné. Nebáli jsme se prostě toho trochu opustit takový ten předsudek, že kapela musí hrát jenom striktně v jednom směru. My jsme prostě Otherway, takže se nebojíme toho udělat album, které se jmenuje Colors a je rozmanité. A v té nejnovější hudbě se taky hodně soustředíme na to, aby předávala nějakou energii, nějakou zprávu, hodnoty. Dobré hodnoty se snažíme předávat našim posluchačům. A správný umělec, muzikant, má vždycky nějakou tu svoji fázi, kdy se mu nejlíp tvoří. Tak když se vám konkrétně nejlépe tvoří? Já bych řekl, že nejlíp se nám podle mě tvoří, když jsme všichni spolu. Že jsme zjistili za ty roky, co spolu hrajeme, že internet je skvělá věc, usnadňuje komunikaci, ale tvořit se přes internet moc nedá. Jo, je potřeba, aby se ty lidi sešli, byli spolu, měli pokud možno nějaký časově neúplně omezený úsek, aby nemuseli se přitom učit na zkoušku, státnice nebo něco podobného, protože když je ta pozornost jinde, tak ta tvořivost nemá průchod. Takže tvoříte společně, není to tak, že Honza má novou lásku, tak tvoří, nebo naopak Jirka neudělal zkoušku, tak prostě. Já zkoušky dávám vždycky. Ale jasně, ty nápady třeba vznikají individuálně, ale ta hudba jako celé pak často vzniká společně. Texty většinou jsou v mojí režii a to tak nějak bych řekl, že napíšu, když mám chvíli, když mě to prostě tak nějak trkne. To, tam je nejdůležitější téma, když mě napadne, o čem bych chtěl psát, pak už napsat ten text není tak těžký, jako mít tu inspiraci. Vy jste natáčeli i videoklipy, teďko jste do té své sady přidali další, čím jsou speciální? Tak ten klip, co teďko přibyl na písničku Prophecy, vlastně náš třetí klip, nebo čtvrtý, když počítáme je Vaše song, tak si myslím, že je hodně výjimečný tím, kde byl natáčený. Je to vlastně na akci v Kladně, kde jsme měli simultánně, synchronně, přesně do této písničky naprogramovaný ohňostroj. Bylo to pro několik tisíc lidí, takže ta energie snad jde aspoň trochu přenést i do toho klipu, co jsme zažili my na místě. A je to takové zakončení éry našeho prvního CDčka, přičemž velice brzy se přehopáváme k těm novým klipům, které jsou v přípravě dva. Je něčím speciální konkrétně tady ten? Tak ten klip, co teďka vyjde vlastně koncem ledna, tak ten je hodně speciální hned ve dvou aspektech. Nevím, co všechno tady prozrazovat, aby měl ještě divák důvod se na něj dívat. Ale tak já bych řekl, že se nám povedla jedna skvělá věc a tou je, že jsme oslovili Petra Koláře, jestli by neměl zájem s námi spolupracovat na této písni, na tomto klipu. A on souhlasil, sešli jsme se a bude vlastně v tomto klipu nejenom zpívat velkou část písně, ale i hrát. A bude podporovat i tu myšlenku té písně, která se jmenuje Fight for Hope, takže bojuj za naději a chceme dodat naději všem, kteří ji potřebují. A co si o to slibujete, že budete mít vlastně známou osobnost ve svém klipu? Tak my věříme, že nás to může trošku dostat do povědomí v hudební sféře v Česku. Přece jenom prosadit se není jednoduché, člověk nějak tvoří, ale to mediální povědomí věříme právě, že nám může pomoci několikanásobný druhý slavík, který by se podílel na naší hudbě a že to může rozšířit jistým způsobem naší základnou posluchačskou. Ale uvidíme. Nám se Petr Kolář prostě líbí čistě i hlasově, osobnostně, takže není prostě... No, uvidíme sami, jak to dopadne. Takový váš nový mentor. Takový náš nový mentor, určitě. Váš nový mentor. Ještě bych se vrátila k tomu křestu. Ti vaši fanoušci můžou
to nějak sdílet s vámi, tu radost toho nového CDčka? Určitě. Máte nějaký veřejný křest, nebo to máte? Ano. Ne, křest je samozřejmě veřejný a rozhodli jsme se tu pojmout poměrně, bych řekl, takovým pompézním způsobem, takže jsme si objednali klub Futurum tady v Praze. Bude to 2.2. A tak věříme, že se tam vejdou všichni zájemci o to naše nové CDčko. A že stejně jako loni, kdy jsme křtili naši první desku, tak ten klub vyprodáme. A budou tam před námi taky dvě další kapely, a to Pilot a God High. A vlastně krom toho se můžou návštěvníci toho křtu těšit i na společně zaspívanou píseň s Petrem Kolářem, který CD pokřtí. A pánové, vy hodně mluvíte o tom, že se chcete zviditelnovat v té hudební sféře. Na druhou stranu oba studujete vysokou školu ekonomickou. A takže VŠE jsou vlastně zadní vrátka, když nevyjde vlastně možnost živit se hudbou? To je těžká otázka. Samozřejmě, že máme možnosti se živit jinými způsoby. To by asi nemělo být problém, ale to, co je, to, kde je naše srdce a naše vášeň, tak je a druhé. A samozřejmě, čím víc budeme naši hudbu šířit a tím víc se nám bude dařit se tím uživit, tak tím jedině líp. Ale já za sebe nemůžu říct, že bych se neživil třeba něčím jiným v budoucnu. Uvidíme. Jo? Já strašně moc chci dát do toho co nejvíc a uvidíme, jak to dopadne. Já věřím, že VŠE nám dává hrozně moc především kontaktů, schopnosti komunikace s lidmi. Jedna z nejhodnotnějších věcí pro mě jsou výjezdy do zahraničí. Teďka pojedu do Pekingu. A právě ta možnost poznávat jiné kultury a zdokonalovat se v tom porozumění jiným lidem, to přenášíme i do té hudby. To chceme přenášet a přenášíme v těch hodnotách. A v tom je největší přínos VŠE pro nás, jako muzikanty. A konkrétně vy z vaší kapelu a potom ty jako jednotlivec jste vyhráli vlastně obě všechny soutěže, které VŠE pořádá. Myslíte si, že vy máte velice silné postavení na VŠE, protože jste bráni jako kapela VŠE, ale což věřím, že jste si toho vědomi a hlavně ve spolupráci třeba s rozvojovým poradenským centrem hodně vám pomohli. Dokážete si představit, že byste tuhle výhodu neměli? Představit se to určitě dá, nicméně... My jsme tu výhodu první rok třeba neměli, že jo? A já to beru tak, že ta soutěž byla otevřená komukoliv, hlasovalo vedení školy a vlastně zvolili nás oni, takže beru to jako odměnu za tu naši tvorbu a za naši píly. A vy jste tu vaši kapelu založili na základě toho, že jste chtěli jít do té soutěže, nebo už jste měli předtím kapelu? Ne, založili jsme to. Kapelu jsem vlastně zakládal. Já už na gymnáziu s naším basákem postupně přibývali další členové a právě začátkem vysokoškolských studií i Honza. A těsně potom jsme šli do první soutěže, VŠE hledá talent. Ale to ještě nebyla ta vítězná dokonce, jo. Takže vlastně potom ještě proběhlo několik měsíců či let, než jsme tu soutěž vyhráli a než vyhrál i Honza samostatně. Já věřím, že ta spolupráce se školou je synergická a že prostě nám to určitě pomohlo, že nám škola dala takovou možnost se prezentovat a věříme, že my jsme zase dobře prezentovali školu. A to nejenom jako hudebníci, ale i jako dobří studenti a jsme tomu rádi, že jsme tuto možnost měli. A vy jste kromě jiného teďko hráli i na plese vlastně v tom music baru. A to nebylo poprvé, nebo to bylo? Už bylo vlastně po třetí. Už po třetí, jestli na pletu. No to je obrovský zážitek. Tam jako doma docela. Ne, no, toho si strašně vážíme. Máme to tam rádi, to zbožňujeme a to se vždycky těšíme. A tam opravdu je vidět, že to lidi baví, že to baví nás taky asi. A bereme to jako poctu, takže to je krásný zážitek. No. Letos to byla výhra v té soutěži, VŠE hledá talent, soutěž kapel. Takže to byla naše odměna za výhru. Takže jinak jste plně vytíženi svými vlastními koncerty teda? Tak teď určitě třeba můžeme být vytíženi víc. Kolikrát třeba ročně koncertujete? Bývá to ke 20, teď za rok 2016 to bylo 17 koncertů, tuším. Tak nějak. Jo, na podzim to bylo opravdu intenzivní, strašně nás to bavilo a nebráníme se mi tomu, aby to bylo ještě víc. Jo. Tam vlastně domluvání probíhá tak, že většinou někdo osloví nás přes právě i tu síť VŠE, kdy on se o nás ví, takže nabídky na koncerty přichází drtivou většinou sami. Pár akcí pořádáme samostatně, jako třeba ten křest teď 2. února, ale čím koncertů víc, tak tím asi líp.
za mě. Určitě. Dobře, tak pánové, já vám moc děkuji za rozhovor. My taky děkujeme. Díky. A pokud si nechcete nechat ujít křest druhého alba kapely Other Way, určitě přijďte 2.2. do klubu Futurum a pokud se nechcete ztratit v dění na škole, odebírejte náš kanál.